Škoda, že tady kolem mýho domu není nějaká dobrá restaurace, protože sice nemám až takový hlad, ale něco dobrýho bych si dal. Počkat, proč je tamhle tolik lidí? Proč jsou tamhle ti vesničani? To vypadá, jak kdyby čekali nějakou frontu. A jo, to vypadá jako nějaký nový stánek. Tak toho jsem si ani nevšiml, a to doslova bydlím tamhle. Uvidím tě, nebo ti jednu napálím. No, vypadá to, že lidi v té frontě nejsou moc příjemní. A já se podívám, kdo prodává. Kevine, Kevine, jsi to ty? Helixi, je nazdar Helixi, chceš hot dog? Jo Kevine, dal bych si fakt hot dog, mám teďka fakt úplnou chuť na něco, ale moc se mi nechce čekat ta fronta. No a tak to tě bohužel zklamu, musíš si tady vyčekat tuhle frontu. Ne, to snad ne, ještě ke všemu je tamhle ten nepříjemný vesničan úplně vzadu a budu muset stát vedle něj. No dobře, ale za ten hot dog to snad bude stát, Kevine, doufám, že bude dobrý. No, moje hot dogy jsou výborný. Tyjo, to je hrozná fronta. A co ty tady děláš? Já tady čekám na hot dog, stejně jako vy? Jdeš pryč, na nic takového se nedočkáš. Jak nedočkám, však za chvilku snad budu na řadě já, ne? No já se tady objednám 50 párků, takže to bude trvat pěkně dlouho. Cože 50 párků? Co? Ne, to snad ne, nemůžete si snad objednat jako normální člověk jeden? Podívej se na mě, já tady cvičím, všechno možný, potřebuji ze sebe udělat pořádný maso. Jo dobře, já to chápu, tak snad to bude mít Kevin hotový rychle. Protože tady opravdu nechci strávit celý den, hele, už tam něco háže. Kevine, trošku si pohni, já už to tady nemůžu vydržet, mám hrozný hlad. No jo, ono to nejde zase tak všechno rychle udělat, prostě když tady máš udělat takových 64 párků, ha. Helixi, ježišmera, co tady spíš, vstávej. Ježišmera, prover se. Kevine, klid. Já jsem jenom Kevine čekal v té frontě tak hrozně dlouho. Jak dlouho to bylo, Kevine? To bylo aspoň tak 3 hodiny, ne? Já nevím, ale podle mě to bylo tak asi 4, víš, jak tě bolí ruce, tady jsem z toho všeho grilování a takové věci. No, kolik jsi těch párků? Hele, když už jsem tady čekal tak hrozně dlouho, tak mi tam hoď třeba 5 párků, já si to nechám ještě na doma. Jo, tak tady máš 1, 2, 3 a 4. No a víc jo, mám. Super, vypadá to fakt dobře. Já už se moc těším, až si to dám ochutnám. Počkej, vydrž, ochutnám. Tak dobrý, ježiš, to je dobrý. Kolik to bude stát, Kevine? No tak 5 diamantů třeba. Jo, tak dobrý, tak tady máš nějaký diamanty, ale můžu ti hodit klidně dýško, takže tady máš o jeden diamant navíc. Jo, děkuju, tady do kasičky si to hodím, jo, tady ještě jeden. A držím ti palce, ať ti tenhle biznis šlape dlouho, já jdu zatím domů, jo? Tenhle biznis bude šlapat ještě moc dlouho, se tady podívej, tady byla taková velká fronta, že mě doma došly párky. No, ale už tady žádnou frontu nemáš. No, už zavírám totiž. Dobře, tak jo, tak se zatím měj teda, já už půjdu. No jo, čau. Tak to jsem opravdu nečekal, že Kevin dělá tak dobrý párky. On má fakt opravdu asi nějaký talent. Já si je tady hnedka hodím takhle do ledničky, možná si jeden ještě takhle s ním, protože to je fakt úplně hrozně dobrý. Tak, dobrý, já jsem to tak trochu snědl všechno. A to jsem si chtěl ještě nechat něco na potom. No nevadí, protože to bylo fakt hodně dobrý, já jsem nevěděl, že to bude tak dobrý. A teďka ale se musím podívat na můj tajný poklad, který jsem tady fakt hodně dlouho vyráběl. A jsou tu tamhle ty diamantové krystaly. Jo, přesně tak. Tady tyhle krystaly, jakmile vyrostou, tak z nich bude hrozně moc diamantů. Takže proto je tady vždycky musím takhle zalejvat těmahle diamantama. Tak dobrý a hrozně doufám, že mi je nikdo neukradne, protože tohle je momentálně moje nejcennější věc tady v domě. Tak dobrý, nechám tam ty diamanty a z toho zase vyrostou nějaký další. Tak dobrý. A kdo to je? Kdo to je? To vypadá jako nějaká holka. Co tamhle dělá takováhle holka? Cože? Počkej chvilku. Proč mi tady nechala nějaký papírek? Počkej chviličku, já si s tebou chci popovídat, co tady děláš. Proč tady byla? Proč šla přes můj pozemek? Tak tohle vůbec nechápu. Musím se ale teďka hlavně podívat, jaký papírek mi tady nechala. Tak, půjdeš se mnou na rande? Ona na ten papírek napsala, půjdeš se mnou na rande? No to snad není ani možný. A navíc ta holka se mi fakt hodně líbila, vypadala fakt hodně dobře. Tak to ji musím fakt najít. A jaký mám odpověď, když sakra nevím ani kde bydlí? Doufám, že ho ještě chytnu. Je tady někde? Je tady někde vzadu? Hej, tady je. Ahoj? Ahoj. Ty jsi mi tady nechal tady tenhle papírek, máš tam napsaný, že jestli s tebou nepůjdu na rande, tak já ti chci jenom říct, že bych kráčel. Nevím. Jak nevíš, však jsi mi ho sama napsala, ten papírek. Jo, ale víš, já se stydím. Jo, to chápu, že se stydíš, ale nemusíš se vůbec bát, můžeme jít klidně do pizzerky, anebo můžeme jít do mého domu. Co budeš chtít? Asi k tobě domů.
Jo, tak ke mně domů, tak to je hnedka tady, tak můžeš jít teda hnedka se mnou, doufám, že... Počkat, ne, vlastně tady, mane, projdem tady ten levitující krupáč, to si vůbec nevšímej. Ale tak jo, dáme si něco dobrýho. Zrovna jsem teda snědl úplně superový hot dogy, takže teď tě asi úplně nenabídnu, ale něco dobrýho tam určitě taky mám, takže, hele, pojď tady sem. Tady mám takovýhle hezký gauč, takže se na něj můžeš sednout klidně. Tak dobrý, sedni si na gauč a já se zatím podívám, co tady mám za jídlo, jo? Tak tady vydrž, televizi tady, sice jsem chtěl koupit televizi, ale prostě ji tady teďka nemám, takže musíš se koukat asi jenom na ty čestky, no. Tak vydrž chviličku. Já tady totiž musím teďka najít nějaký jídlo a to snad ne. Mám hodně velký problém, já tady nemám žádný jídlo a udělám úplně hrozný takhle dojem na tu holku, tak to snad ne, snad tady nahoře něco budu mít. On to tady má fakt strašně pěkný. Jí se to tady hodně líbí, takže super, ale teďka potřebuju fakt to jídlo, nutně, ale víte co, já si rychle zaběhnu pro ty bagetky, co tam má ten Kevin, nebo pro ty hot dogy, protože já jsem úplně v pytli, já nemám doma žádný jídlo a potřebuji jí dát nějaký jídlo, aby naše rande vyšlo, takže počkat, ale on už tady vlastně Kevin není, což je celkem problém, ale tamhle má nějaký hot dogy, takže já se budu muset zloupat, protože on tady není a já to nutně potřebuji, takže já se tam takhle tajně vloupu, tak hop, hop, dobrý, tak super, super a vezmu si tady, který vypadá nejlíp, všechny vypadají úplně stejně, takže já si vezmu třeba ten prostřední, doufám, že to nepozná, já mu to takhle rychle vyměním, dám ho tam, dobrý, takhle to snad nepozná, nebo víte co, já si jich vezmu o dost víc. Tak, dobrý. Dva pro mě a jeden pro tu holku. Já si myslím, že jí to bude chutnat. No nic, jdu jí to dát. A kde je? Kde je? Já ani nevím, jak se jmenuje, ale přece tady seděla. To snad ne. Hej, kde jsi? Kde jsi? Proč tady není nikde? Kam zmizela? Však tady ještě před asi tak třema minutama byla. To je přece úplná blbost, aby teďka zmizela. Ale přece jenom je tady ještě hodně velká šance, že třeba se kouká na moji zahrádku, takže já se budu podívat takhle na zahrádku. Snad tady někde bude, prosím, ať tady někde je. Nebo třeba tady. Co dělá tady? Ne, to snad ne. Proč je tady? Co tam dělala v mém bunkru? Ne, doufám, že mě neokradla. Schválně tady mám ještě ke všemu tyhle dvě značky, a na kterých je napsaný stop. A znamená to to, že prostě do těchhle dveří se nesmí vcházet. Takže já to otevřu. Ne, to snad ne. Kde jsou ty moje krystaly? Tady byly moje krystaly. Ještě dneska jsem jim tam dával diamanty, aby to víc rostlo. Kde jsou? Tak snad aspoň diamanty tady zůstaly. Prosím, ne, taky tady nějaký nejsou. Byly tady úplně plný. Určitě tady byly plný. Naštěstí tady ještě teda fakt nějaký diamanty zbyly, ale určitě jich tady bylo o dost víc, tady všude, kde jsou ty mezery, tak ona to musela vzít rychle, protože neměla moc času a hlavně mi ukradla ty krystaly, který jsem tady měl, no tak to ne, to musím vyřešit. Já rozhodně teďka budu muset jít za mýma kamarádama a říct jim, ať si dávají bacha a musím je hlavně varovat před tady touhle holkou, takovouhle zlodějkou, to snad ne. Klepat ani nebudu, Kevin má tady otevřeno, takže doufám, že tady někde bude. Kevin, jsi tady někde? Pane bože. Danny, co tady děláš? Kevine, co tady děláte? Vy nemůžete mluvit? Tak já vám hnedka pomůžu, počkat. Já vás rozvážu, ale jenom potřebuji něco, čím to rozříznu, takže potřebuji nějaký meč. Nemáš tady nějaký meč? Pane bože, já nevím, jak to mám odstranit. Jo, nebojte, já vás rozvážu, počkej, já vám to aspoň vidělám z pusy. Tak Danny, tady ti to vidělám z pusy? Dobrý, je v pohodě. A ještě Kevinovi to musím vidělat z pusy, tak fuj, to je nechutný. Dobrý. Já jsem se ale udusil, jak jsem to měl v té puse. To byl hnus, fuj, co to tam dal? Můžu se vás prosím zeptat, co se vám stalo? No jasný, ale nejdřív nás dostal aspoň ven. Jo, dobře, vydrž chviličku. Kevine, kde máš prosím tě nějaký meč? Ty tady v kuchyni by měl být nějaký nůž. V kuchyni, jo, tady třeba v tomhle nic není. V kuchyni, tady leží, dívej, tady leží meč, počkej. Jo, dobrý, tak já použiju ten meč a pořádně vás takhle rozvážu, tak dobrý. Jo, konečně, Tvoj, tak to bylo pěkně rusný, že? Já už jsem si myslel, že se odsud nikdy nedostanu. Dobrý, naštěstí jsi v pořádku, ale furt by mě zajímalo, kdo vás takhle svázal. Za mnou přišla taková holka, dala mě papírek s tím, že by chtěla já rande, tak jsem za ní taky šel a domluvili jsme se, že půjdeme já rande. Takže jsme se domluvili v jakou hodinu, tak jsem tam šel a najednou si nic nepamatuju. Aha, no dobře, a ty Kevine? No, já jsem si šel hezky dát své diamanty z tržby, co jsem udělal v tom hot dog stánku a najednou mě bouchla po hlavě a už jsem tady ležel zvázaný s Dennym. Tu jo. A jak vypadala ta holka? Taková... Šedý vlasy měla? Nebo tak? Já nevím, já jsem ho ani neviděl.
No, tak počkej, nemáš tady nějaký kamery? Že bych se podíval na záznam aspoň? No, Helixi, mám tady tyhle dvě kamery, ale nevím, jestli ještě fungujou. Snímají tady tenhle prostor, takže vypadá, že určitě fungují. Hele, máš k tomu aspoň nějaký záznam, abych se mohl podívat, protože tady. Jestli to je opravdu ta holka, která mě dneska okradla, tak s ní budeme rozhodně kluci muset něco udělat. Jo, hele, já se půjdu radši podívat domů, jestli mi tam vzala ty moje diamanty. Jo, tak jo, tak hele, já se podívám zatím na ten záznam tady s Kevinem a ty se běž rychle podívat domů, jestli ti něco neukradla. Jo, pak mě musíte říct. Jo, jo, protože mě ukradla fakt hrozně vzácný věci. Hele, Kevine, pojď, rychle se jdeme podívat, protože já fakt potřebuji zjistit, jestli to je ta holka, která mě taky okradla dneska, takže. Tak dobrý, dal jsi mi kamery a já se půjdu podívat na ten záznam. Mám takový pocit, že se to stalo kolem 12. hodiny, ale furt tady nikoho nevidím. Jo, už tam vidím Kevina, tamhle vzadu. Dobrý, dobrý. A tamhle to vypadá jako nějaká ta. Jo, to vypadá přesně jako ta holka. No to snad ne, to snad ne. A Kevin tam jde s hodně diamantama, takže je dost možný, že. Ne, ona ho bouchla. No to snad ne. Jo, stalo se přesně to, co říkal Kevin. A co se stalo dalšího? Toho jako hnedka takhle okradla, nebo ho pak svázala? Asi ho svázala, to vypadá. Co tam dělá? Pane bože, tak to je hrozný, já se na to nemůžu ani dívat. U téhle kamery to vypadá, že je trošičku rozbitá, ale vidím tamhle Dannyho. Tak, a tamhle je ta holka zase, no to snad ne, a co mu udělá tentokrát? Ne, Danny, nechoď za ní, nechoď za ní! Ne, to snad ne, chytili se úplně stejně jako já a zase ho tam bouchla a svázala a okradla, no to snad ne. Takže Kevine, viděl jsem úplně všechny záběry z těch kamer, můžeš se klidně podívat a je to jasný. Přepadla vás úplně ta stejná holka, co mě okradla. Takže hele, musíme ji teďka najít. Ale k tomu budeme potřebovat pár docela dost důležitých věcí. Budeme potřebovat pouta a budeme potřebovat něco na oči, aby nás nepoznala. Takže máš to tady někde? Nevím, možná se podíváme nahoru, tam to možná bude. Dobře, dobře, rychle, rychle, rychle. Tak super, mám to, Kevine, mám tady teda ty pouta a mám teda tu masku na oči, aby nemohla vidět. Co vzal ty? Já jsem vzal taser. Jau, ale nemusíš to na mě používat, jau, pane bože, no tak teďka se sto, ale ona je tady, ona je tady. Ona je tady, počkej, vezmu ten taser, kde? Kevine, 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 ona je přímo tady, co tady chce zase? To je divný, ale má tady nějaký diamanty? No to snad ne, Kevine, Kevine, ona je tam. Počkej, já mám ten taser, já ho hnedka půjdu střelit tím taserem. Jo, běž, běž, já obklíčím, já půjdu tudyma. Rychle, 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 to musí být rychlá akce. Tak dobrý, je tady, pojď sem, rychle. Kde jsou pouta, kde jsou pouta? Já jsem se udělala, prosím. Ale udělala se, okradla s nás. Jo, tam přímo běž, tam jsou diamanty, tam se můžeš podívat. Kevin, nebo jde přímo do LEGO vězení. Tak dobrý, a tady jsem, běž, běž dovnitř, tak dobrý, zavři. Neotevírej to, vůbec to neotevírej. Tam se to povedlo, v tom vězení. Jo, super, tak to bylo jednodušší, než jsem čekal. Tak a tady si zasloužíš být, víš proč? Protože si nás okradla a ještě ke všemu si prostě přepadla Kevina s Dannym. Jo, je to pravda. Je to přesně tak, že jo, Kevine? Je to přesně tak, já jsem to viděl teďka všechno na kamerovém záznamu. Sice si z toho nepamatuju nic, ale to byla velká rada, co jsi mi dala do té hlavy. No, přesně tak, a mě si okradla a budu to chtít teda zpátky. Necháme ji tady chviličku a já si pak půjdu pro ty věci. Každopádně lidi, pro dnešní video by to tady společně s Kevinem a s Dannym, který teďka je u sebe doma, bylo úplně všechno. Doufám, že jste si dnešní video užili. Pokud jo, rozhodně zanechte like, odběr s rumačkem a Kevin a Helix se s vámi loučí. Mějte se krásně a zatím čau. Čau. Ne!